Popelčina nožka vjela do střevíčku jako po másle. Ale to nebylo ještě všechno. Jak se tak Popelka rozčilením kroutila, povylezl jí z halenky kaštanový květ a rázem se na ní proměnil ve skvoucí bělostné šaty, vyšité zlatou nití, poseté rubíny. Kvítek z jetelíčku spadl na zem a už tu byl druhý střevíček do páru. Popelka do něho vklouzla a stála před králem v celé své spanilosti.